Čau všichni, tady Galgan, to je Freetime Gamer, nebo 3CG, dneska tady máme další random info vlog, 7, pokud se nepletu. A jak vidíte, je to trošku speciální, protože jsem na dovolené. Jsme v Polsku, při moři, logicky. A vlastně tohle ten vlog bude tak trošku stejný jako z loňska, takže vlastně taky budu jenom trošku z začátku mluvit a potom bude nějaký sestřih toho, co jsem tady dělal. Takže bydlíme v takovém, takový boudě. Trošku nás to zklamalo, čekali jsme něco jiného, nějakou chatku, ale ono to je takový, ty stěny, jak vidíte, tak mají asi tak 2 cm, takže mě teď slyší. Takže tak, není to tu nic moc, ale tak dá se to žít. Takže to byl trošku šok, ale teď jsem si trošku zvykl. Teď jsme se vrátili právě večer, nějak 9 hodin, jsme se vrátili natáčet z natáčení západu slunce, takže to tam určitě taky uvidíte. Jinak už jsme tady třetí den. A ještě tady budeme 2 dny a potom odjíždíme. Takže takhle vám určitě něco ukážu. Strašně moc tady mám záběru, asi tak 10 minut záběru, jak na moři na vlny, jak se lámou. To mě strašně fascinovalo, tak jsem to pořád natáčel dokola. Takže tak, ještě jsem se chtěl omluvit, že teď dlouho nebyly videa, ale s Jokim jsme byli na brigádě, takže nebyl moc čas. A vlastně chtěli jsme ještě natočit jedno speciální video za jeden rok na YouTube, ale trošičku prošvihli kvůli ty brigádě a všimli jsme si to až tak 2 dny potom. Ale slibuji, že jsme to plánovali už od poloviny dubna, takže smůla. No ale teď se budeme určitě snažit víc těch videí natočit. Takže tak, nevím, co jsem chtěl ještě říct, jo. Postavil jsem dneska zrovna takový hezký hrad z písku na pláži, takový celkem, myslím, že byl celkem hezký, mně se třeba líbil, takový velký. Nikdy jsem ještě nic takovýhle hrad nepostavil, ale si plánuju postavit další, ještě lepší. Takže ten dnešní určitě uvidíte i v tom videjku, takový dramatický záběr jsem tam dělal. Ale to nevadí, tak to je víceméně všechno, co jsem chtěl říct, tak si užijte to video a tedy čau.